Pojďte se se mnou upéct vynikající banánový chlebíček. Já začínám tím, že nakrájím 3 banány. Ideální je, když jsou trošku zralejší, a pak je rozmixuju. Někdo to mačká vidličkou, ale já mám tu směs raději trošku hladší, i když některé kousky tam nechám. Potom přidám 110 g hnědého cukru, 1 vanilkový cukr a 2 vejce a opět to všechno pořádně rozšlehám v hladkou směs. Dále přiliju 80 ml oleje a opět šlehám. Přidám 200 g hladké mouky a trošku prášku do pečiva, zhruba tak 1,5 žičky typuju, no a trochu z kořice. Já to dávám tak nějak podle oka, podle chuti. Samozřejmě nesmí chybět čokoládové vločky, které jsou v banánovém chlebíčku vynikající. Naliju to do formy na chlebíček a peču asi na 170 stupňů, dokud to není hotové. Já to zkouším klasicky špejlí, takže nevím jak dlouho. Každopádně tenhle chlebíček jsme si moc oblíbili. Je měkoučký, vláčný a vynikající třeba k čaji nebo k odpolednímu kafíčku. Jestli nevíte, co na víkend upéct, tak si recept uložte a zkuste to.